Čus Hošo, co tady děláš na krejčárku, ty kluku? Čau Noviku. Zdar, jak jsi víš? Čus. Ahoj, hele, zdravím tě. Jsem moc rád, že jsme se tady dneska mohli sejít právě s Kubou Hoškem, který už taky nějakou dobu hraje disc golf. A protože Hoša určitě patří k těm, kteří hecujou patovačky a často je taky vyhrával, co si pamatuju, tak ho dneska vyspovídáme k tomu patování a přidáme Hošu do naší série Povídají se u koše o patování, takže nejdřív to s tebou proberu při rozcvičce, rozhážem se a Dobrý. Potom půjdeme si dát klasickou patovačku tady na krejcárku. Uvidím, mě to láká ještě tady vzít pár záběrů nějakých takových těch scramble patů, znáš to? To je totiž téma, který budeme určitě řešit i v našem seriálu o patování, takže se podíváme i na tvoji techniku. Tak nám rovnou, Hošo, pověz, jak jsi začínal s disc golfem, to je taková vždycky vděčná první otázka, když se budeme rozhazovat tady. OK, no hele, Noviku, Kdy jsi začal? co ti budu povídat, hraju freestyle frisbee už docela dlouho, nějakých třeba 15-16 let. A na disc golf jsem narazil 6 let nazpátek, až jako, takže mě to trochu minulo, což je škoda. A hraju 6. rokem. I když hraju dvakrát tak dlouho jako ty, tak toho též lituju do dneška. Že? Ale to se nedá nic dělat, to je život. Takže 6 let, za tu dobu vlastně polovina času PDGA rated, že jo, nějakým způsobem v amatérech, takže dneska jsem koukal, musel jsem si udělat refresh, takže k dnešnímu dni natáčíme to v říjnu 2014, tak k dnešnímu dni máš 913 rating, že jo? Jo, nějak tak. Doufám, že mi půjde nahoru teďka, po pár posledních turnajích. Je to hezky vidět, jak ti to tam jako drží a stoupá. To je pěkný asi sledovat. Ty paty asi tam dělají hodně, předpokládám. Jak tě znám? No, pořád to beru jako svoji silnější stránku, no. Spíš ztrácím na těch drivech. Hele, ukážeme si určitě nějaký paty teď i v prostřihu z Czech Openu. Hoša mi poslal parádní paty, co tam, kdo to zabíral, kdo byl na kameře? Jindra. Jindra, to na kameře, toho taky budeme mít tady v pořadu určitě jednou krásného dne. Já jsem mu pak řekl, že ať mi klidně řekne, že to točí, že mě to pak víc hecne to tam zavěsit. Takže galerie byla, diváci byli prostě připravený pomoct dobré věci. Motivace tam byla. Krásný paty to jsou, posuďte sami. Aspoň teda 2 mám tady ve výběru, nevím, jestli jich má ještě víc. Protože nemáš data. 2 jak 2. Tady ty 2, že jo, na jedničce. Jo, z toho Czech Openu. No, z toho Czech Openu, no. Jo, ještě jeden tam byl hezký, nenatočený, takový jako... Ale když ještě něco najdeš ve svých třeba archivech, tak budu rád, ať to tam můžu střihnout. A další otázka, kterou dávám, jak to bylo ze začátku s tvým patováním, co byl tvůj první patr? To znamená nejdřív disk a pak když si vzpomeneš na tu techniku, ještě úplně na začátku. Hele, první patr, co jsem si koupil, tak tím furt házím, což je Crown od Westside Disc. Aha. Protože mi vyhovuje jak na příhozy, tak na paty. A baví mě ten grip, který i když je lehce vlhko, tak jako furt mi neklouže z ruky. Jasný. Ale úplně prvním patrem jsem si zkusil od Pelepína kdysi. To musel být nějaký banger určitě. A myslím, že máš pravdu. Banger GT. Myslím, že máš pravdu. Měl jich pár. A diskráče, to je disk se žlábkem, kdo neví. A vlastně ze začátku jako techniku patování mi vysvětloval Pelepin. A doteď jako musím říct, že se mi líbí jeho spin paty. Když si vzpomeneš na ty poučky, co to bylo ze začátku, co ti radil? No, co hodně používám, tak vlastně on dělá takový ty fakt hodně roztočený spin paty, trošku v eníčku, který klidně na konci k tomu koši flexnou. Jasně. Takže ten pad nikdy nekončí moc daleko za košem. Což mi přijde velká výhoda těch patů, který, když to netrefí, tak spadnou vedle koše. Jasný. Dá se říct. Na rozdíl od nějakých jako střílených laserů, který když netrefím, tak jsem třeba na 10. Takže postupný postoj byl něco jako asi přirozeného ze začátku pro tebe?
předpokládám. Postoj jsem si vlastně, přijde mi přirozený stoupnout si rovně proti tomu koši a vlastně od začátku jsem dělal tu houpačku trochu ze zádu, kdy vlastně jdu tím pohybem, dokonce v turnajích jsem si všiml, že ještě víc dělám tu houpačku i na tu přípravu, že si vlastně rozhoupu a pak jeden z nich jich prostě hodím. Jasný. A máš to jako v rutině, tohleto se opakuje asi, to je vidět na tom videu, že si tam... Mám to, myslím, že ani o tom nevím a jako mám tu rutinu rozhodně v turnaji. Docela široký ten postoj je, že jo? Když jsem koukal, on to možná zkresluje v tom videu, ale když jsem koukal na ty záběry, tak relativně, jo. Celkem jo, jsem jako rád níž trochu. Co se úchopu týče, ladil jsi to nějakou dobu, nebo ti se hned ten disk jako do ruky, nebo jakým způsobem si pracoval s gripem, tím, že jsi z freestylu, že jo? Tím, že si ho takhle roztočím a nějak přírodně ho chytnu, tak vlastně ten grip používám tak, jak bych ten disk v podstatě chytil a i se mi tak rovnou zase dobře háže. Výborný. Vlastně. To je skvělá poučka. Ten fun grip, dá se říct, takový přirozený úchyb. Dávám si ten prst na ten rim a mám docela, jakoby se mi tím dobře šteluje ten úhel. To je prima. Tady ta poučka se opakuje, takže díky za to, že jsi to řekl, protože tohle opravdu se opakuje všude u profíků. Takže to samozřejmě uvidíte i v tom videu, v těch videích, co pro vás mám v té sérii, ale tohle Hoša říká naprosto parádně, jako roztáčet si ten disk, i když ho testujete třeba na začátku, ten patr, aby vám právě dobře seděl do ruky. No to souvisí s celou technikou, ale i ten pohyb, co Hoša ukazoval, tak to je přesně ono, na místě si s tím jenom tak házet, s tím diskem. Proto pohodlí. A je to pěkně vidět na té fotce v PDG, mě napadá, že to tam máš moc pěkně na tom obrázku, už kde vyplazuješ jazyk, že jo, jdeš po tom birdíčku nebo iglu, nebo co to je a jsi tam připravený z nějakého rafu zavěsit. Dobrý, co se děje potom, Hošo, řekni nám prosím tě, co se děje potom na 10 a dál metrech, jak k tomu přistupuješ, respektive takhle, jak jsi ovládl kruh, to mě zajímá třeba ještě dřív, než půjdeme dál. Neovládl. Dobře, neovládl zatím. Co to znamená pro tebe? Nejsem jako rozhodně 100% v kruhu, a to jakože ani na tréninku, ani v turnajích, takže v poslední době i tuhle sezónu jsem na každém turnaji bohužel nechal jeden 2 až 3 metrový tap-in, který prostě jsem blbě vyspinoval z té ruky a netrefil jsem řetězy, nebo to do klece, nebo vypadlo ven. Takže se mi změnil trošku pad na ty blízký a už vlastně to tam takhle nespinuju, ale spíš jakoby tím pushpatem to tam jenom rovně takhle hodím. Už se mi stávalo, že to minu a to mi hodně pomohlo. Tak od té doby jsem naštěstí dal všechny 3 metráky. Jo. A jak postupuju dál, tak v podstatě v kruhu jako jedu ten spin pad. Jak říkám, primárně volím spin pad. Když nemůžu a mám před sebou strom a musím do straddlu, tak už nedělám spin pad, ale spíš ten push pad ze spoda, který tam v hajzru vlastně takhle rovně jenom pošlu. Jasně. A v tom straddlu teda je nějaký pohodlí třeba i proto, jako věříš si na to třeba vykroužit nějaký anhajzer jakoby patovací třeba? Jo, hodně to používám, když musím, spoza křoví. Jo. Nebo něco takového, jako musím říct, že taky jako často použiju, můžu předvíct tady bez stromu. No, nebo pojď tady za ten, hele, ten strom je na nějakých 7-8 metrech. Jestli myslíš to, co myslím, že když to mám třeba tady, mohl bych jít takhle hajzrem, ale v podstatě si můžu vykročit i na druhou stranu a jakoby ten eníčkovej spinner tam jako taky dostanu, no. Jasný. Ale to už záleží fakt na té pozici. Pro mě teda. No a konečně za kruhem, na to se půjdeme podívat tady dozadu. A to aspoň jako zhruba na kroku, tady na tom krejcárku bych měl i vědět. Tady jsme na 10 teď. Pro mě za kruhem jsou to 2 možnosti
a to je podle větru. Protože když mi fouká hodně protivítr, tak jdu určitě rovným nízkým spin patem, který se nese v tom větru vlastně furt rovně na koš, v jedné docela přímce. A když mi fouká dozad, tak samozřejmě hážu víc nose up ten disk a spíš jako nahoru i s tím follow through a ono ho to sklepne dolů. A pak záleží, jak jsem daleko. Čím dál jdu za kruh, tak tím víc hážu z ruky Sennheiser a víc spinu, aby ten disk udělal v podstatě to SIčko. Jo. Protože je to pro mě lepší, než to přepálit za koš právě. Což je krásný vidět na tom videu z toho čekoupnu. Jeden se mi tam povedl. Jo. No. Co nějaký ten mentality, jako takový ty mindsety, jako jak nad tím přemýšlíš nad přípravou třeba na pad, na turnaj? Jo, hele, hlava dělá prostě strašně moc v tom disc golfu. Takže s tím bojuju a musím říct, že u toho patu je to pro mě úplně jednoznačný. Když na ten pad jdu s tím, že ho jdu dát, tak ta šance je daleko větší, než s tím, že váhám. Jakoby, jak jednou zaváhám, že kdybych to netrefil, tak mi to odroluje nebo něco. Tak je konec všemu. Tak jako Jasně. to půjde do klece. Jasně. Ale jako jo, když jdu na to, že to dám ten pad, tak minimálně útočíš, je to dobrý bit. Jo. No takže tu rutinu máš vlastně nějak nastavenou tak, aby ti tam tohleto nevstupovalo? Nebo jako čemu se věnuješ vyloženě v hlavě před samotným patem na turnaji? Spíš si přemýšlet na tu, jako už rovnou mám patr v ruce, občas 2, a už si jako s ním pohazuju v ruce, zkouším si ten spin a poslední dobou mi pomáhá i před tím patem i bez toho disku zkusit si ten release. Jasně. Přímo na ten koš. Jasně. Jo, dělá to spoustu hráčů, radí se to, doporučuje se to. Jdu zkontrolovat záběr. Hošo, díky za info. No, není zač. Třeba někomu pomůže. Já věřím, že jo. Teď půjdeme nastavit tu patovačku. Jsem se úplně těšil, až si spolu zapatujeme. Poslední patovačky už na turnajích už jsme spolu nedávali, to už jsem nehrál většinou. No tak jo, je to battle. Už jsem tam čuměl jenom. Že vlastně finále. Tak hezkou hru, tak 3 disky? se těším. 3 disky, jedem, krásný. Pěknou. Tak hezkou hru. Můžeš začít, anebo to můžeš nechat na mě, jak chceš. Nechám to na tobě, jsi host. No, solid. Asi nebudeme respektovat úplně metr. No. A jdeme dál. Co bude tvoje příprava přes zimu teď? Mě zajímá to taky. Hele, máme jednou týdně s freestylem gym na Letný klasicky, takže samozřejmě berem koš. Aha. A budu patovat, no, hezky. Minimálně. Hezky. Slyšel jsem o nějaký tělocvičně přes zimu, že zase bude? A samozřejmě, hele, já se počasí ani zimy ani nebojím, takže neříkám, že nevyrazím do Běchovic. Přes zimu. Se nám to posunulo. Za chvilku tu kamerku radši dám. Promiň, teď jsem to nestihl, ty budeš do Běchovic, tam v Běchovicích co? Tam budeš chodit? No, že pojedu i v zimě, že se toho nebojím. Jako, máš nejblíž, jakmile je hezky, tak na začátku rukavice a hned mám, jak se zahřeju, tak to je v pohodě. Aha. No mě v té zimě taky tady, tady na Krejcárku mám fakt vzpomínky. Jsem chodil opravdu bušit každý den. Počasí bylo úplně jedno a to tělo si zvykne za chvilku, no. Jako ty ruce se zahřejou s celým tělem vlastně a tomu už to jde. Ale někdy ty rukavice bodnou. Ta házecí ruka je potřeba mít jí fakt jako pro mě, jak ji mám zmrzlou na turnaji ráno, tak to je jako asi nejhorší na ty paty. To je málo. A to je moc. Ale early. Early, very early.
Tak gratuluju, Hošo, dneska jsem to zesojil já a hodně. Dobrý. Bylo hodně krátký. Myslím, že jsem dal všechny. Ty jo, paráda. Já jsem to podcenil, teda já jsem se zamýšlel nad tím, o čem si s tebou budu dál povídat. Dobrý, nechci ti dát opravdu, já ale si můžeme vždycky- dát ještě exibiční Já někde si z dálky. vždycky, přesně tak, já si vždycky výmluvu nějakou najdu. Takže dneska je výmluva jasná, já jsem přemýšlel nad otázkou a na nějakých 9 metrech, ani ne. Novik vypadává dneska, tak to je Dobrý. prostě tvrdá Easy realita. win. To je tvrdá realita. Hoša má skalp, škoda, že už jsem odevzdal taky všechny. No a teď se podíváme teda ještě trošku z větší dálky, to už máme nějakých 16 metrů plus tady. Odkaď. Já hodím marker a necháme čempa dnešní patovačky Hošu, aby zahájil tuhle sérii. Takhle kolem stromečku, jo. Další pozice je na tobě. To půjde. Je to velký posun, to víš, že jo? Zastřelíme se ty 3 disky. Pojď. Left side. Ty jo, Right tak- side. Aby jsme něco exibičně tebe předvedli. Se ukaž. Let's go. Je tam. Tak, to je první pozice, přeneseme kameru a jdeme se taky podívat od koše. Ono to je vždycky takový pěkný záběr. Na Hele. kameru. Jo, třeba. Tak pojď. Co není. To je Ale jako- a co se týče toho tréninku ještě, Hošo, máš nějaký oblíbený aplikace nebo něco, co třeba, tam si třeba Ale zadáváš skóre? hodně to měním. Jo, aplikace, jakože. No, třeba si to někam píšeš, Eh, nebo jestli používáš třeba píšu disc golf si- kauče, nebo nějaký udisk, nebo Píšu něco. si na Udisk, kolečka v Běchovicích. Občas, abych jakoby viděl ten posun trošku. Ale jinak ani moc ne. Jako trénink si nějak nezapisuju. No, Vždycky to jo. Mám svoje rutiny, ale Takže spíš to jedeš na intuici, žádný moc data, ale kvantitu si prostě odpracovat musíš. Byla dobrá výška. Jak se pocitově musí nahazovat nahoru, viď? Tady u těch. jo. A ty Vždycky. mám jako docela rád, protože právě Na žlutou vždycky první, ne co jak mě z napadlo. kopce, ale nikdy to nekončí daleko, takže Jo. No a ty Člověk si může. dáš na tom spinu záležet, ale to vyloženě vylítne jako ještě. Ono to tady vlastně už začíná fejdovat, že jo? Teďka Tady jo, to má teďka. ten pík. teďka nevím, proč jsem je tak Dobré. házel. Ale jo, jako funguje to do toho kopce. Hlavně vždycky myslím na to, že to chci dát nose up, Aha. právě aby tam jako doplachtil. To jo, teď A to jako bylo můžu dát hezky trošku vidět. větší ránu, pravda. Jo. Je to takový pak jako přesnější v té lajně zase, no. Jo. Jsem byl moc poctivý. No. Nice. Paráda. A co, se ženou nějak se hecujete? Ne, moc ne. I když jako, Při když jdem na tréninku. nějaký hřiště, tak samozřejmě pro mě první challenge je Na hřiště, porazit jo? Marťu, Jasně, jasně. což nebejvá. Ale při tréninku lehký. nějak se špačkujete taky, nebo moc ne? Při tréninku moc ne. Marťa je trenérka, takže Takže se necháváte na pokoji radši. jo.
OK. Hele, Hošo, díky moc za dnešní ten moc. Já se teda omlouvám, jak jsem to pokazil. Taky díky, Nemohli jsme nevadí. ukázat tvůj skill. Opravdu si myslím, že v C2 máš svoji sílu. Asi prostě trvá to chvilku, než tam člověk dojde, že jo? Ti přeju, aby to tam fungovalo. Jo, je to. Aby to tam padalo. Chci to mít dobrou náladu na ty paty. Co příští rok, na to se chystáš? Příští rok? Máš nějaký cíle, nějaký výhledy, něco, co bys si rád splnil, nějaký No směr tak v disc golfu? když ne letos, tak určitě do MA1. Aha. To je jakoby je základ. A pak to postupně posouvat a trénovat, než za pár let nastoupím do Masterů, no. A tam už doufám budu dávat. Super. Hele, a připomeň mi, MA1 je 930? 935, no. 935 plus. Jo, tak to příští rok Jsem už to, chtěl tam, letos, ale už to tam vylámeš na jaře, viď? Snad já. Hele, ještě jednou díky moc, Hošo. Taky díky, no. Ať to lítá, zdar. Taky, ať to lítá. No a vy Čau. se mějte a můžeme se těšit na další díl Patovačky u koše s Novikem. Zdar. Ahoj, hele, děkuju, že jste dokoukali až sem. Já mám pro vás ještě jednu informaci, týká se platformy Forendors, tam jsem začal dávat videa o patování. Strukturuju to jako takový seriál o oblastech krátké hry, kde se zamýšlím hlavně nad tréninkem patování, jak k tomu přistupovat, co do toho vstupuje všechno za proměnný, aby jsme se byli schopni přizpůsobit při hře, aby jsme jednoduše byli lepší v patování. Je to za nějaký malý peníz měsíčně, každý měsíc teda nový obsah, můžete se kdykoliv odhlásit samozřejmě. Těším se na vás, že tam budeme spolu diskutovat. Čau.